Wow, dámy a pánové, dneska jsem si navařil výbornou véču. Aktuálně tady koukám na vánoční pohádku, už třetí dneska. Udělal jsem si tady sírová vajíčka se spoustou bylinek a párkem. Do toho jako desert jablko s jogurtem, do toho ještě přijdou lupínky, ale ty tam nesypu, aby se nerozmočily. Tady samozřejmě potřebujeme kousek zeleniny a do toho dva rohlíky, hezky s upečenou slaninkou, v tomhle je ajdam, v druhém je cheddar, v tomhle tom je bylinkovo-jogurtová omáčka a v tomhle tom je americko-francouzská něco, nevím. No prostě to, v tom jsou ty omáčky, co jste viděli ve včerejším vlogu. Já to jdu zlapat a hned se vám ozvu. Tak jo, dámy a pánové, já jsem po večeři, s tím, že teda dnešní vlog bude asi takový trochu oddychovej, jelikož a poněvadž, dejme tomu, že jsou asi, je asi půl druhý ráno a dneska jsem se rozhodl to koukat Squid Game, s tím, že dneska už mi je konečně finálně dobře, ale přece jenom jsem ještě nepušnul žádnou práci, já vím, je to bída. Myslím, že vždycky udělám blbě třeba hodinu na to, co vstanu, ale dneska už to bylo v klidu. Jo, dneska už to byl chill, ale stejně prostě jsem se nějak nedokopal k počítači, takže můj celý dnešek vlastně vypadal tak, že jsem tady trochu poklidil, ne nějak extrémně moc, jo, furt tady je spousta bordelů, ale trochu jsem uklidil. Zároveň jsem dneska trošku experimentoval, uvařil jsem si teda tu obrovskou péču, jak jste mohli vidět. Podíval jsem se na spoustu filmů. Podíval jsem se na Red Notice, strašně zajímavý film. Pak jsem se podíval na tři vánoční pohádky. Čistě teoreticky ještě dneska jsem viděl, jakoby, když budeme brát to, já neumím mluvit. Čistě teoreticky dneska, jakožto v pondělí, tak jsem viděl ještě Krůcovi a co jsem to ještě sakra viděl, hej? Zootropolis. Ale to jsem viděl jakoby včera. Bylo to dneska, ale pro mě jako kdyby včera, protože to bylo předtím, než jsem šel včera, dneska spát. Je to matoucí, dámy a pánové. Prostě třeba ve dvě ráno jsem se koukal na Zootropolis a ve tři ráno na Krůcovi, chápeme se. To mi schválně můžete napsat do komentářů, když už máme takhle odlehčující vlog, tak ať se třeba něco aspoň u vás dozvím. Jak to berete vy? Jo, dejme si falešný scenario, jo. Dejme tomu, že teďka na tenhle vlog koukáte ve dvě ráno v pondělí. Je pondělí a jsou dvě ráno. A vy jste ještě nešli spát. Je pro vás furt neděle? A nebo už je pro vás pondělí? Protože pro mě by furt byla neděle. I když už je pondělí, tak prostě u mě to funguje tak, že já prostě dokud nejdu spát, tak nezačíná novej den. Pokudliže teda jako nehodlám dát 24 hodinovku, potom se nějak kolem 7 až 8 ráno u mě v hlavě převrací, že a počkej, on už je vlastně novej den. Jo. Takže teďka jsou sice dvě ráno v úterý, ale pro mě je furt ještě pondělí, proto to je i v pondělním vlogu, že jo. Jo, chápeme se, prostě taková random blbůstka. Nevím proč, ale prostě vám to chci ukázat, jak extrémním způsobem je naplněná myčka. A teď se nelekněte těch odpadkových pytlů, jo. V tom je ve všech těch pytlech je jenom polystyrén a igelit, jo. Čekuj, tady prostě, jo, čekuj. Igelit, krabice, igelit, polystyrén, polystyrén, igelit, igelit. Jenom tady v tom odpadkovém koši jsou normální odpadky. A tohle to všechno je z krabic, co byly k posteli. A kámo, takhle naplněnou myčku jsem zatím ještě ani jednu neměl, jo. Všechny talíře, příborů jak blázen. Jo, ještě tady v umyvadle věci, které nepatří do myčky, můj nejoblíbenější hrníček. Můj druhý hrníček, který jsem zničil, protože už jsem ho jednou dal do myčky a až potom jsem ho vyndal, byl takhle zničený. To byl krásný obrázek Harley Quinn, koukej na ně, jak je prokletá teď. No jenže na spodu té sklenice se píše, že to se nedává do toho, do mikrovlnky ani do myčky. Dobrý no. No, nevadí, hele. My si tady vezmeme hezky kapsly do myčky, lupneme to tam, zacvakneme, zapneme a dáme to na eko a jedeme, baby.
Jedem s medem, takzvaně. Hele, pavouk. Braško, chtěl bych být Spider-Man, ale díky tobě jim nebudu. No, zároveň přemýšlím, že si ještě udělám něco k jídlu, mám takový hlad docela. Pojďme se podívat, co tady mám za polívky. Tak máme tady hraškovou s krutony, sýrovou s houstičkami, kuřecí s nudlemi, rajskou, hrachovou se slaninou, jarní a toto, to je to koření. Přemýšlím, kterou si sakra udělám. Ty vole, docela bych dal hrachovou, kámo. Fakt jako přemýšlím, že tam pošlu hrachovou. Já tam pošlu asi něco menšího, ale hej. Možná tam dám tu hrachovou, instantní tady, do hrníčku. To tam asi pošlu. No a teďka teda půjdu dokoukat Squid Game, jsem u teďka 8. epizody. Dneska jsem chtěl jít spát fakt třeba v 11, ve 12, byl jsem strašně unavený, ale zakoukal jsem se, ticho, zakoukal jsem se do toho Squid Gameu a asi to prostě dojedu už dneska. A zítra, ať se stane, co se stane, prostě dávám budíka na 9. ráno a prostě musím vstát. Jestli nevstanu, tak jsem sračka, jo. Jestli nevstanu, tak mi zítra ve vlogu můžete vymyslet trest nějaký. Nepište ho do komentářů pod tenhle vlog, jo. Počkejte si na ten zítřejší. Jestli vám v zítřejším vlogu řeknu, že jsem nevstal v 9, taková ještě akademická půlhodinka nebo čtvrthodinka, nevím, jak se to říká reálně. Akademická čtvrthodinka asi, dáme půlhodinku, jo. Ne, hovno, žádnou půlhodinku, nedáme žádnou rezervu, prostě pokud nevstanu před 9. ráno, tak vám to samozřejmě zítra ve vlogu řeknu, no a vy mě budete moct zítra vymyslet trest, protože pokud to nezvládnu, tak to jenom dokazuje to, že jsem ztratil jakoukoliv kompetenci prostě být soběstačnej a vlastně neuposlechnu ani svoje vlastní rozkazy, hrozný. Faktově, kdybych někam musel jít, něco musel jít zařídit, něco musel udělat, někam musel jet, tak já bych klidně vstal v 5. I kdybych naspal 2 hodiny, tak to udělám, ale jakmile si já sám sobě něco nařídím, tak to nikdy nedodržím. Dřív to tak bývalo. To byly ty zlatý časy, kdy jsem dělal 3 videa denně. Teď, dneska už mi bylo dobře, už jsem mohl natáčet videa, už jsem mohl stříhat videa, ale co? Jo, hrozný. Musím fakt na sobě zapracovat extrémním způsobem. A to jsem dneska vstal relativně brzo, vstal jsem v 11. V 11, kámo. Normálně vstanu třeba ve 2. Což je fakt jako extrémní paradox, protože jsem včera šel spát o 5:30 ráno, takže já jsem spal ani ne 5,5 hodin. Jo. Normálně spím třeba 8-9. Naproč jsem vstal, vzbudil mě kurýr, došlo nové vapo. Jo. Já vím, pořád se držím toho svého předsevzetí, že chci s tím přestat. Do konce tohoto roku. Pořád to omezuju. A zabírá to, funguje to zatím. To moje starý už je rozbitý, nejsou tam správný kontakty s tím podem a ten pod je v něm spálená ještě hlava, nová teďka není nikde v skladem, tak jsem si prostě řekl, že zainvestuju do tohohle, takže si to teďka ještě užiju poslední měsíc, jo. Sice teda pro mě je pořád ještě pondělí, ale čistě teoreticky je dneska už úterý, nebo ne teoreticky, jsou prostě 2 ráno v úterý a je 30. listopadu, takže přede mnou je 32 dní s vapem a do té doby chci kvitnout, jo. Od 1. ledna už nechci vapovat nic prostě, jo. Pozitivní věc číslo 1 je, že už prostě toto nedám do huby. Pozitivní věc číslo 2 bude snad, že během měsíce se kompletně zbavím tohohle. No, to vapo je pěkný, takový fancy, jo. Moje přítelkyně taky kouřila, ale rozhodla se s tím taky přestat, takže teďka oba jedeme na vapu. Takže kdo ví, třeba se toho zbavím dřív než na nový rok. Třeba aspoň budu mít pro ní dárek k Vánocům. Tomu říkám, ty vole, být hlavička. Jinak hele, když už si tady takhle povídáme, tak strašně moc lidí, fakt extrémně moc lidí, až mě to jako děsí. Psalo, že hej Handys, natoč video se svojí holkou a odhal holku, ukaž nám ji. Já to svým způsobem beru trošku jako
takovou hezkou věc, že prostě ji chcete poznat a tohleto. Jednoho dne se to možná stane, nebo takhle, jednoho dne se to určitě stane. Jo, my jsme se o tom bavili, probírali jsme to, přece jenom jsme spolu skoro už půl roku, takže jako tohleto všechno už jsme dávno probrali. A dohodli jsme se na tom, že takhle, já budu tak trochu parafrázovat to, co vlastně ona říkala, nepamatuju si to slovo od slova, ale prostě jsme se o tom bavili a tak nějak jsme se shodli na tom, že teďka to ještě nebudeme dělat, jo? Že si v uvozovkách chceme užít to soukromí. Jo, ono to stejně vyplave na povrch, ale na druhou stranu ona strašně ráda se mnou prý bude točit videa, protože když už je součástí mýho života, tak se vším všudy. To řekla ona, jo, ne, já. To by znělo hodně divně, kdybych to říkal já, tohleto. A ona by už klidně jako teďka se jako odhalila, abychom spolu mohli točit normálně a ne jako třeba ty hororové příběhy, ty strašidelné příběhy, jak jsme spolu natáčeli, kde vlastně bylo vidět jenom její rameno, ale slyšeli jste ji tam, že jo. Ale prostě bavili jsme se o tom soukromí a tohle, já jsem jí tak nějak popsal vlastně, jak to funguje s tím YouTubem. Jo, že prostě když se odhalí, tak ji třeba někdo z vás, kdo teďka kouká na tohle video, potká ve městě a třeba, co já vím, do ní budete chtít přijít a pro fotku, já nevím, hej. Tohle je ta děsivá část. Jo, tohle je ta děsivá část. Tak jsme se prostě dohodli, že na rok našeho výročí to necháme. A do té doby pravděpodobně ještě nějaký videjka budou, jo. Akorát ji tam prostě neuvidíte. Pokud samozřejmě nějak nezmění názor. Změníme, bych dodal, jo, protože ani já bych teďka nechtěl, aby se odhalila. Jak říkám, prostě to soukromí je svatý a když ho má, tak je to super, jo. Ona se říká, že by jí to vůbec nevadilo, ale že to zase prostě na druhou stranu chápe, no tak jsme se prostě dohodli takhle hezky, symbolicky na rok našeho výročí. Jinak pokud byste se ptali, proč mám čepici, mám velice mastné vlasy a nechci, abyste to úplně viděli. Jo, takže tak, určitě s ní nějaký videa budou, jo. Hrozně moc chce, abychom spolu měli Minecraft sérii. Což je docela problém, protože já teďka chci začít točit Minecraft sérii s Olim, ale zase jako na druhou stranu znám Oliho, jeho něco baví týden a pak na to nesáhne už. Právě ten případ, kde bych se bál, že my bychom spolu začali točit tu Minecraft sérii, natočili bychom 6 dílů a pak už by se mu to nechtělo hrát, protože by to přestalo bavit a tím pádem by skončila ta celá série, protože já bych to sám hrát nechtěl. Jo, takže nevím. To se budu muset probrat s Ollivanderem, jak je na tom s tím MCčkem. Ale upřímně si myslím, že to spíš nedopadne. Takže uvidíme. Každopádně nějaká ta Minecraft série určitě bude. Už mi ten Minecraft chybí, sakra. No každopádně já vás nebudu nějak zdržovat. Jo, já bych si s váma povídal dál, ale za prvý mám hlad a za druhý chci dokoukat ten Squid Game co nejdřív, abych mohl jít spát co nejdřív, abych mohl naspat co nejvíc a vstát v těch 9. Takže díky moc, že jste se podívali na tenhle vlog. Já doufám, že vás to bavilo, i když dnešní vlog nebyl úplně tak jako day vlog, ale spíš takový pokec, takový vlogový podcast. A my se teda uvidíme zítra. Zatím se mějte krásně. Pokud se vám video líbilo, budu hrozně moc rád za like, případně zanechte odběr pro víc takových videí. A šahoj.